Ježiš, to jak robíš, proboha? Jedeme. Jed. Pokus číslo 2. Pokus číslo 2. To 2. Hej, na zemi. Už mě studení ruka. Ty musí hledět. Počkaj, toto jsme nenatočili. Na kočárku, ano. Mám nějaký nůž. Já mám rozepnutý zips. To jde docela tak. Nemusíš dupnout, tak pojede také. Hlavný aktér číslo 1. A mě to furt nejde zapnout. Počkej, nemůžeš, on se tam nějak zasukoval. A jde opačně. Tak si jedině nohy dolámeš. No, dávaj. Jede! Stoj! Jsi moc daleko. Ale ne ty. A zrazíš Luboša. Já tak chvíli už operuje, potom pojedeš sám. Zablokoval telefon, nezablokoval. No, už jdeme. Omotáme, jo. Ale se zjebu. Tak kundu. Tu novou mikinu nech zajebeš, co? To je debil! Co zjebeš, aby se z toho nevycobral, co? Jdeme. Počkaj, ještě pagát. Není to! Hej, hej! Špagát práskejo! Je! Ty koukáš dozadu? No, jako kanálu pošel. Počkej, to chci natočit. Co bych měl koukat zas dozadu? Desu. Vzadu auta. Počkej, Andrej sem jede. Hej, ty jsem viděl, že vyšel z auta, já ne. Koho? Luboša, já jsem se rozbil, on byl venku z auta skoro. Co teda? Sedeme na to? Do biče. Je mi zima. Já za sebou šňůrku tahat nebudem. Nemáte tu nožík? Počkej, kam to je, to máš kopu. Tam keby ho jebu, tak ho zabije. Netahej mi auto, já nemám zabrzené. Malo být. Vám způsobíme nehodu, jak na nás budu však skutat. Však to je iba dálnice, ale to kokot. Počkaj, ty pičo, daj mi to. Nač to bude? Jako ano, ale já na teba nemusím koukat, když šel jsem do plotu. Já jsem pozoroval, co robíš. Protože jaká jsem vyšel. Opačně si to otoč. To se neotočíš, uváž si to. A pojď potom, jak zeskočím. Bože. To se neudržíš. Tak zeskočíš z cela, to pojede. Hijo. Nerob! Boha, já tam mám nohy. Dajte kočárek na bok. Kočárek kolečka, položte mi to na pokus číslo 2 s monopostem 2. Co? Chceš ho? Davaj. Ještě ho využijeme. Já to tu závíš dneska. Dobre. Hej, Marej, pojď na kapotu, natáčet. No jdu na kapotu, je mokrá. Počkej, zavřem si. Čekaj. Co robíš? Čekaj, Vašku. Kam jdeš?
Ja nemám ti natáčať, ja sa budem aspoň kúkať. Ja. Jede! Jed! Jama! A ustav to, jed! Jama! Aj dole! Ešte! Luboša to baví! Ale bolí. Malem jsem dal 2. Koľko sme jeli? 20. 20, Lubo! Hej, Válo, jedeme. Boha, dosť voda. Jedeme, Jašku. Grenec! Vedľa! Vášku, stoj. Ty krič vpredu, kedy budú grenci na ceste. Myslím, že ich nevidím. Čo sú? Není ťa vidieť. Zabijem se. Ja už ťa aj vidieť. Zabijem se dneska. Môžem? To som říkal ja. Už mám jazyk obroušen. Grenec. Počkaj, to je moc. Spomal, debile. 25. Pomal, debile. Aspoň si zankel sa auto. A dal jsem 2, chlapci. A dal 2. Auto jsem nezankel, ale nechal jsem Ja sa bojím zaskočiť dole. Tu má fialový. O čo? Nevím. Lubošu, neříkám z náhodu, že chceš 70. Na kočárku. To, fialové. Mani, ideš ty, ne? Co? Ideš ty, ne? Poď skúsiť. Idem to skúsiť teda. Daj, budem natáčať. Ale pomalúčky, hej. Poď do kufra. Lubo, poď do kufra. Jak sa na ten držal? Úplne spolkula na tom tyšku. A jede! Drp! Boha, co je? Na, natáčaj. Lebo ja to mám mokré. Do piče. Koľko? 10. 10! Ja to budem šoférovať. To nejde. Dí, ja to budem šoférovať. Co by nešlo, ide. Hej, dí, ja to budem šoférovať. Ja sa bojím. Tady sú tí zelení. Ty to nemá zelení, hej. Dávaj iba takto. Neustojíš. Sadzíš sa. Klidne. Skús ty ustať. Takto neustojím. Grenec. Hej, pomalučky, nech sa chycí a... Šlákni si napevno. A tačak šeliak. Mne to nejde.